Raz, dva, jo, tady vidím na chatu, slyšíme vás. Tak, tak OK, zase, když bych prosím vás moc, jo, hurá, hurá, no přesně tak. Když bych do toho moc funěl nebo něco, tak se tím nenechte prosím zmást, když tak mě napište. A pak mám ještě jednu věc. Kolega Marcián za mě vzal minulý týden přednášku, protože jsem sebou fláknul a ty záda se nějak zhoršily. Takže dneska už jsem tu, protože zase kolega Marcián nemůže. Nicméně, když bych během přednášky různě kvílel, nebo když by byla chviličku pauza, musel bych si tady lehnout na chvilku na zem, tak na to upozorním a za to se předem omlouvám. Doufám, že to nějak půjde. Tak, obecně nám v kinematice začínají odpadat i cvičící, tak uvidíme. Doufám, že se podaří ty cvika nějakým způsobem uchovat. Každopádně na e-learning dáváme a na ten YouTube kanál dáváme toho těch materiálů co možná nejvíc. A možná jste si všimli, že už se tady navzdory tady šílenému systému povedlo ze sdíleného Google Driveu sosnout na lokál záznamy přednášek, tady těch streamů, a potom je zase uploadnout na YouTubeový kanál, takže jsou tam k dispozici. Tak, máme volat 155, no to asi nemůžu, to zase jenom teď dívám do chatu, 155 asi nevolejte, já tady mám telefon, takže v případě, že by se to zhoršilo, tak moje choť, která je lékařka, tak má zrovna dneska službu ve špitále 24, tak věřím, že by pro mě někdo přijel. Ale já myslím, že to nějak půjde. Tak, no a aby to nebylo takové suché, tak ty přednášky, což teda asi trošku budou, ale mám tady pro vás takovou hádanku. Takže když se podíváte tady na tady tu věc vytištěnou na 3Dčku, tak tady tohle je základní těleso, tohle se nehýbe a ono je to vytištěné z jednoho kusu. Nicméně tady tyhle tady tahle místa můžeme považovat za rotační vazby. Jo? A já mám pro vás takový kvíz. Když tady tohle se teda nebude hýbat a já budu hýbat tady s tímhle tělesem, dejme tomu dvojka, trojka, čtverka, tak tady s tou čtverkou budu hýbat doleva, doprava, tak kvízová otázka je, kam se mě pohne tenhle bod. Jo? Tady ten konec toho chobotu. Jo? Takže nechám vám to na celou přednášku, abyste o tom dumali. Jo? Takže když tak mě to, kdybych na to zapomněl potom na konci, tak mě to připomeňte. Takže dejme tomu, že se bude hýbat doleva, to bude možnost za A, doprava za B, nahoru za C, dolů za D, E bude nějak obecně a F bude vůbec. Jo? Tak. Takže zkuste nad tím podumat a pak si na koncu ukážeme, co se stane v reále. Jo? Já to zatím oddělám. No, minulý týden můj láskyplný kolega Petr Marcián vzal za mě přednášku, kde jste si ukázali základy, nebo aspoň ten začátek ORP. Jo? Takže tady tohle dneska je to kinematika, vlastně čtvrtá přednáška. Tak, a my se budeme dál věnovat obecnému rovinnému pohybu. Vy jste si tam ukázali, doufám, že to všichni pochopili, ten rozklad, jo? Čili ORP je translace reference plus rotační pohyb kolem té reference. Jo? Tak. A ukázali jste si i nějaký příklady a myslím, že jste udělali rychlosti, co jsem se koukal. Jo? To znamená, že doufám, že jste došli k tomu, jo? Takže rychlosti, no, samozřejmě polohy, a u těch rychlostí jste došli k tomu, že V bodu B je V bodu A, což je to referenční, plus VBA. Jo? A tohle je rotace, jo? Čili omega krát RBA. Jo? Zase maticově, záleží v jakým souřadným systému, ale VB v jedničce je VA v jedničce plus, no a teďka, když bych zůstal v jedničce, no tak je to omega 2,1 RB v jedničce, nebo R
Jo, RB v jedničce. A nebo, což bude častější, když zůstaneme v tom souřadném systému 2, jo, VA zůstane v jedničce, plus, a budu tam mít omega 2, 1, C 2, 1, to je ta transformační matice z dvojky do jedničky. No a teďka, tam mám samozřejmě víc možností, jak to můžu značit, jo. Klasicky je to RBA ve dvojce. A prosím vás, jo, jestli si to ještě pamatujete trošku, tady jsme měli tu jedničku, tady jsme měli někde tu dvojku, jo, tady byl bod A, tady byl někde bod B. Jo, tak je jasný, že to RBA ve dvojce, protože Ačko je počátek souřadného systému 2, tak tohle je to stejný, prosím vás, co RB ve dvojce. Jo? To myslím, že snad je jasný. Tak, dobroš. No a my budeme teda pokračovat a podíváme se na zrychlení a na okamžitý střed otáčení. Tak, jak bych to udělal? Já možná udělám napřed ten pól. To bude takový systematičtější. Tak, dobrá. Takže napišme si. Je, prosím vás, k těm rychlostem je nějaký dotaz? Tam si myslím, že by to mělo být takový docela straightforward. Ještě vydržím chvilku. Jo, už mě tady píšete odpovědi na kvíz. Všichni říkají F-ko. No, uvidíme. Tak, zatím nikdo nic. Tak snad je to jasný. Dobrý. Takže my se prosím vás podíváme teďka na takovou zvláštní věc. A sice napište si takový podnadpis pól pohybu. Pól pohybu. Tak, to je věc, značí se to P, velký, a má to ještě spoustu dalších názvů. Jo, mimo jiné se tomu říká pól rychlosti, pak se tomu říká ještě okamžitý střed otáčení. Okamžitý střed otáčení. A v zásadě je to, prosím vás, bod, který má nulovou rychlost. Jo? Čili je to bod hybné roviny, který má nulovou rychlost. Tak, a my si teďka ukážeme, jestli vůbec takový bod tam je, jak ho najdeme a proč bychom ho vůbec hledali. Jo, to mně přijde docela důležitý, abyste věděli. Tak, čili vyjdeme z toho, že je to prostě nás bod jako každý jiný. Jo? Ono se to dá odvodit buď to čistě z matiky, anebo pomocí vektoru, pomocí nějaké úvahy. Jo? Tak já vám to ukážu napřed pomocí té úvahy, protože to si myslím, že každý pochopí. Jo? Ale samozřejmě o tu matiku vás neochudím, aspoň to tady naznačím. Tak. Takže, dejme tomu, že tadyhle máme ten náš referenční bod, Ačko. Tadyhle máme ten bod P, který hledáme. Jo? Takže tady máme x1, y1, x2, y2. Tady tohle je ten náš bod. Jo? Čím můžeme si představit, že tadyhle někde mám to těleso, takhle klidně, jo? Který se mě pohybuje obecným rovinným pohybem. Tak. No. A, takže tady ten bod A je to též, co střed souřadného systému 2. Jo? Tak. No a ten bod P, to je bod jako každý jiný, čili když bychom chtěli vyjádřit jeho rychlost, VP, no tak to musíme udělat úplně stejně, čili je to VA plus VPA. Jo? A jediný, v čem se to liší, je, že tenhle ten bod má nulovou rychlost. Jo? Čili je to bod někde na tom tělese, který má aktuální okamžitou rychlost nulovou. Jo? Tak, no a kde je? To nám vypadne vlastně z té rovnice, že jo? Protože když řeším toto, no tak z toho mě plyne jako prostou úvahou, že VA je minus VPA. Čo? Jo, tak to
myslím, že není úplně složitá operace. Takže když bychom si to nakreslili takhle někde bokem, tak tady mám A, tady mám P. A že jo, vektory jsou si rovny, respektive jsou si rovny tady se záporným znamínkem, pokud jsou stejně velké a opačně orientované. Jo? Ten vektor VA bude tady v bodě A, vektor PA bude v bodě P. Tak. My víme, že VPA je co? To je rychlost rotace P kolem A. Jo? P kolem A. Čili z toho minula doufám, že si pamatujete. Jo? A plyne, že jo, je to omega krát RPA. Jo? Tak. Čili tenhle ten vektor musí být kolmý na to PA. Že jo? Jo, tak dejme tomu, že je tady takhle nahoru. Takže tohle bude to naše VPA a je to kolmice. Tak. No, teďka, jak bude vypadat to VA, aby platila tahle rovnice? No tak VA je v A, no aby platila tahle rovnice, tak to musí být taky na druhou, tak to musí být stejně velký, opačně orientovaný. Jo? Takže to musí být zase na kolmici. Jo, čili tohle je VA. Tak. No. A my teďka ale víme něco o tom, kde je VA. Že jo? Protože to je rychlost toho bodu A a ta leží vždycky na tečně. Jo? No a pokud je tahle rychlost, která leží na tečně, kolmá na tu spojnici AP, tak to znamená, že tady to AP musí být normála, jo, toho bodu A. Ještě jednou, prosím vás, to je důležitý. Jo. VA leží na tečně. Jo, to je někde tady prostě. Někde tady. Jo, z Ačka to někam čouhá. A my víme, že je to na tečně k trajektorii toho bodu A. Tečna je na normálu kolmá, čili tahle lajna je normála, ale protože tady je to taky kolmý, tak tím pádem tahle linie AP je totéž co NA. Jo? A z toho mě plyne, že ten bod P leží na normále. Jo? Na normále trajektorie toho bodu A. Tak. No a tak to je super, ne? Protože Ačko je co? To je reference. A já si těch referencí můžu najít, kolik chcu. Že jo? Můžu si tam zvolit referenční bod, si můžu zvolit, kde chcu. Ale tohle bude platit vždycky. Jo? To znamená, že když budu mít třeba ten čtyřkloubák, jo, dvojka, trojka, čtyřka, tak trojka koná o RP. Tady mám bod A, tady mám třeba bod B. No tak potom normála bodu A je kde? No bod A se pohybuje tady po té kružnici, tady mám střed jeho otáčení, čili tohle je normála NA. Bod B, no tak ten se pohybuje zase pod téhle kružnici. Tečnu mám tady, čili normála je spojnice bodu a středu křivosti, čili tohle je normála NB a tím pádem tady mám pol P. Jo? Tak. No a protože to musí platit pro libovolný bod, tak mám úplně úžasný nástroj na to, abych zjistil pro všechny body, které na tom tělese 3 jsou, jejich normály. Jo? U dvou potřebuju znát bod střed křivosti, abych mohl udělat jednu a druhou normálu. A kde se mě to protne? Juhu, tam mám pol. Jo? To znamená, že těleso, které koná obecný rovinný pohyb, má jeden bod, okamžitý, kterému se říká pol pohybu, jo, to je to velké P, a tento bod má nulovou rychlost. Tak. Jo, když bych měl nějaký jiný příklad, já nevím, třeba si něco vymyslím, taková ta šup, jo, dvojka, trojka, čtverka, tak dvojka je rotace, trojka se hýbe takhle a čtverka koná o RP, jo. Tak kde je tady pól? No, tak zase. Tady mám bod A, dejme tomu. Tady mám bod B.
No tak normála bodu A, tak Ačko dělá tady kolečko, tady mám střed, tady mám bod, čili tohle to je normála NA. Ten bod B, ten dělá co? Ten jezdí takhle, že jo? Jo? To znamená, že tady bude jeho rychlost, rychlost je na tečně, normála je kolmice na tečnu, čili tady na kolmici mám normálu NB a tadyhle mám pol. Jo? Je to prostě nás pol tady tohohle tělesa, toho, který koná ORP, takže teďka trošku předbíhám, ale bylo by asi nejkorektnější napsat tam P4.1. Jo? Tady by bylo dobré napsat P3.1. Ale zatím tam máme vždycky jenom jedno těleso, které koná ORP, takže tam by to mělo být jasný. Tak, je to prosím vás zřejmé, čili víme už, co to je ten pol, jo, pol pohybu, pol rychlosti, a víme, jak ho najdeme a kde leží. Tak, já chvilku počkám, jestli je to jasný, protože bez toho nemá smysl pokračovat. Tyjo, záda už se ozývají, kolik je. No, to jsem toho ještě moc neudělal. Tak, napíšete mi do chatu, prosím, jestli je to jasný, to s tím pólem. Zatím tam nic nevidím. Jasný, super. Dobrý, tak já budu doufat, že ten jeden člověk, co tam napsal, takže že může hovořit za všechny. Tak, no. Ještě než si ukážeme, k čemu to vůbec je, jo, proč bychom ten pol měli vůbec hledat, jo, jestli to není jenom nějaký můj trapný výmysl, tak jsem vám ještě slíbil, že to odvodím i matematicky. Jo, čili že jo, to je prostě nás jednoduchá úprava vektorových vztahů. Čili VP je VA plus VP kolem A, jo, a tohle je rovno nule. Jo, čili když si napíšu nula rovná se VA, to mě tam zůstane, a tohle je co? To je omega, vektorový součin RPA. Jo? Tak já potřebuji dostat to RPA, že jo? Abych věděl, kde to je. Jo? Že jo? Tím mám určeno, kde ten pol je. Jo? Tak proto jsem to rozepsal, to VPA na omega krát RPA. Čili když to zleva vynásobím omega, to asi znáte tady ty triky, jak dostat vlastně RPA z toho vztahu. Jo? No tak dostanu, že 0 je omega, že ho násobím zleva, krát VA plus, a teďka násobím vektorově zleva omega krát, a tadyhle mám omega krát RPA. Jo? Čili 0 rovná se, tady s tím nic neudělám, omega krát VA. No a tady můžu aplikovat ty známé vztahy pro vektorový součin, závorka další vektorový součin, čili dostanu omega krát skalárně omega krát RPA, že jo, minus RPA, jo, to mám tady, což jsem potřeboval, a tady mám omega krát omega, jo, čili je jasný, že toto je nula, a můžu si vyjádřit to RPA, čili dostanu, že RPA se rovná, co? No tady tohle lomeno omega na druhou, jo, čili je to omega krát V a lomeno omega na druhou. Jo? A takhle vlastně jsem si to odvodil matematicky, kde to najdu. Tak, ještě se dívám do chatu. Když to celé otočím, tak ten bod P bude jinde. Jasně. Nevím, co jste myslel přesně tím otočením, ale je jasný, že ten bod P, jo, v té hybné rovině, ten je na nějakém místě jenom v daném časovém okamžiku. Jo? Jo, jinak teda, abych neopsal sem a tam, tak tohle to doufám, že je jasný. Jo? To jsem jenom odvodil, kde je to RPA. Jo? Pro ty z vás, kteří mají rádi matiku. Tak zbytek, jo, což bude určitě minimum, ale zbytek bude chápat, že je to na průsečíku těch normál. Jo? Tak. Je jasný, že když budeme to probírat ještě potom podrobněji, ale když budu mít třeba ten čtyřkloubák, no tak ten pol P je v daném časovém okamžiku tady. Jo? Když s tím kousek pohnu, ťap, ťap, teď je to tady, jo, nová poloha, no tak ten pol bude zde. Jo?
Čili v každém časovém okamžiku je to někde jinde. Jo? Tak. No a teďkonc, tady k tomu, kdyby byl nějaký dotaz, tak napište do chatu, tohle mně přijde primitivní. A teď se podíváme na to, k čemu to je, jo? K čemu je ten pol dobrý. Tak. Takže. Já nevím, jestli jsem si vzal dost papíru. Až mě dojdou papíry, tak toho nechám. Tak. No. Takže rychlost libovolného bodu tělesa konajícího ORP pomocí pólu. Tak. No. Zase to tady jenom naznačím. Čili, když si vezmu ten pól P a do něho šupnu, jo, tady mám zase x1, y1, x2, y2, takže když ten střed toho souřadného systému 2 šupnu do toho pólu a tady mám ten bod B, jo, či tohle, tenhle ten vektor je R, B, P. Tak a chci zjistit, jakou má rychlost tady tenhle ten bod. No tak je to reference, rychlost reference plus V, B kolem reference. Akorát, že já jsem za tu referenci si teďka vybral ten pól a ten je roven, jeho rychlost je nulová. Jo? To znamená, že ať si vyberu to B, kde chci, jo, tak pokud jsem si za referenci zvolil pól, tak mě platí, že pro všechny B, jo, V bodu B je omega krát R B P. Jo. Tohle prosím nás vypadá jako vztah pro rotaci a je tomu tak. Jo. Čili ta hybná rovina, jo, co myslím tou hybnou rovinou? To je rovina, která je spjatá s tím tělesem, co se mě hejbe. Jo? Co koná ten obecný rovinný pohyb. Tak ta hybná rovina se chová tak, jako by v daném okamžiku rotovala, jo, jenom rotovala kolem toho pólu. Jo? Takže když tady tohle bude to moje těleso, jo? Tady prostě nějaká zuřivá čarodějnice, jo, která koná obecný rovinný pohyb, tak v daném okamžiku to funguje tak, jako by se celé to těleso, který koná ORP, otáčelo kolem pólu. Jo? Protože to je bod, který v daném okamžiku má nulovou rychlost. Tak. To prosím vás neznamená, že třeba trajektorie budou kružnice kolem toho, jo? Protože ten bod P je v každém časovém okamžiku někde jinde. Jo? Ale v tom daném časovém okamžiku, jo, malé t, tak to můžeme vyšetřovat, ten pohyb, jako rotaci kolem toho pólu. Tak. No a tím pádem můžeme velmi snadno najít vlastně rychlosti libovolného bodu. Jo? Tak já ještě chvilku počkám, jestli je tohle jasný, jak se nám bude otáčet tady prostě tady ta veselá paní. No, to vypadá spíš jako pán. Tak. Tak, nikdo nic nepíše. Tak těžko, jestli to chcíplo, anebo jestli je to všechno jasný. Já budu doufat, že je to všechno jasný. Jo? Takže, jo, k čemu je to dobrý? Tak když si představím, že mám třeba tady náš starý dobrý čtyřkloubák, jo, 2, 3, 4, a teďka tady tohle těleso bude takový slon. Jo, tohle celé je těleso 3. Tak když budu znát, dejme tomu, omega 2, 1, jo, tím pádem si snadno určím rychlost, tady ten bod si označme jako A, V, A, že jo, je na kolmici. Velikost je omega 2, 1 krát vzdálenost. No tak já vím, že ten okamžitý střed otáčení je jedna normála, druhá normála, tadyhle mám bod P. A kdybych chtěl vědět, jak se mě třeba točí tenhle bod, no tak spojnice bodu a
pólu je, jo, tady ten bod si označím, já nevím, třeba, nevím, G to být nemůže, to jsem měl strašnou scénu s Erasmákama, kdy jsem tam po nich chtěl, aby hledali bod G a oni se hyhněli. Tak třeba D, tak, jo, takže normála ND. A teďka z toho pólu, jo, tohle to celé rotuje kolem toho P, jo. To znamená, když si vezmu nějakou barvičku, buch, tenhle úhel, že jo, to víte z těch rotací, to umíte, beta si vynesu od té normály, jo, to znamená, jo, ale od normály to jde tam, takže to jsem vynesl blbě, takže takhle, tohle je beta, tohle je fuj, jo, a tadyhle na kolmici, toto je potom rychlost bodu D, jo, a můžu to určit pro úplně libovolný bod. Tak, jo. Takže jestli si vzpomínáte na minulý přednášce, myslím, že Peťa Marcián vám ukazoval, jak zjistit rychlost nějakého bodu C, když tady to je A, tady to je B, jo, jak zjistit rychlost dalšího bodu toho tělesa. A ukazoval vám tam takovou fintu, jo, jenom jestli si pamatujete, že si vezmu jako referenci tenhle bod, dostanu jednu rovnici, pak si vezmu jako referenci druhý bod, dostanu druhou rovnici. Jo? Čili V, já nevím, C je VA plus VCA a VC je, a vezmu si jako referenci jiný bod, čili VB plus VC kolem B. Jo? Tohle nevím vůbec, no ale protože je to stejný, tak dostanu tuhle tu rovnici. Jo? VA plus VCA je VB plus VCB. Tak, to je jedna možnost, jak spočítat rychlost libovolného bodu. Tohle je druhá možnost, jak to udělat, jo, která je určitě rychlejší, ale prosím vás, bacha, tady tuhle fintu nezapomeňte, protože si pak ukážeme u zrychlení, že tam to bez té finty jde hodně, hodně těžko. Jo? Tak. Čili já jsem schopen určit rychlost libovolného bodu tělesa, které koná obecný rovinný pohyb pomocí pólu. A potřebuju k tomu určit ten pól, abych ten pól mohl určit, potřebuju mít dvě normály a na jejich průsečíku to bude. Tak, je to jasný ten pól, můžem se posunout dál, že bychom se pustili do těch zrychlení třeba. Tak, já chvilku počkám zase, protože bych chtěl, aby jsme postupovali nějak systematicky. Možná si na chvilku lehnu teda. Tak, můžeme, tady někdo píše, OK. Dobroš, tak jo. Takže, pryč tady s pólem a pustíme se, tady je tak málo místa, pustíme se do zrychlení. Tak, takže zrychlení bodu tělesa vykonávajícího ORP. Tak, no a odvodíme si to zase samozřejmě vektorově, protože vektory má každý rád. No, čili x1, y1. Tady budu mít referenci, jo, referenční bod A, tadyhle budu mít nějaký obecný bod B, čili tadyhle mám RA, tadyhle mám RBA a rychlost toho bodu B je rychlost reference plus rotace omega krát RBA kolem té reference. Jo? Tak. Takže tohle jste si odvodili minule. No a AB, čili zrychlení toho bodu B, no tak to je derivace toho VB, že jo. Čili derivace VA podle DT je zrychlení bodu A, čili zrychlení té reference plus. A teď konc omega je funkcí času, je
RBA je funkcí času, no tak je to vektor, který tam lítá sem a tam. Tak je to... je to taky funkce času. Čili musím to derivovat jako součin. Jo? Já to udělám asi rovnou, prosím vás, ne? To já myslím, že to nemusím to rozepisovat. Jo? Čili omega, nemám to rozepsat? Vy nemůžete mluvit, co? Tak já to napíšu. D omega dt RBA plus omega krát drBA podle dt. Jo? Čili AB se rovná AA plus derivace omega je úhlové zrychlení alfa krát RBA plus omega krát, no a derivace RBA je VBA. VBA. Jo? Tak. No. Tohle je ABA tečná složka. Tohle je ABA normálová složka. Já tady jedu docela rychle, protože předpokládám, že je vám jasný, že tohle je prostě rotace. Jo? To je Bčko, rotuje kolem Ačka. Jo? Čili tohle už jsme dělali, že jo? Když jsme dělali na druhé přednášce rotační pohyb tělesa kolem stále osy otáčení. Čili to je furt to stejný dokola. Jo? Jenom tam přibylo zrychlení té reference. Jo? Tak. Čili můžu si to i napsat jako AB se rovná AA plus ABA tečný plus ABA normálový, no a tohle je samozřejmě ABA. Jo? Tak. Čili tak, jako máme rychlost, je rychlost reference plus rychlost B kolem reference, tak tady máme zrychlení bodu B obecného, je zrychlení reference plus zrychlení B kolem A, a protože to je rotace, tak to má dvě složky, tečnou a normálovou. Tak. Jo, takže kdybych to chtěl tady nějak nakreslit, tak dejme tomu, že to bude to AA, bude, co já vím, třeba takhle dolů. Jo, tohle je AA. No tak to ABA, tečná složka, normálová složka, tohle je dohromady ABA, jo, čili tohle by bylo ABA tečný, tohle by bylo ABA normálový, tohle by bylo ABA, jo, Bčko rotuje kolem Ačka. No a to celkový zrychlení bodu B je tohle plus tohle. Jo, čili když to tam k tomu přidám, jo, tohle je stejně velký, jenom jsem to přenesl, tak to výsledný zrychlení je tohle jo, takže to bude tady někde. Tohle to bude A bodu B. Jo, to je ten výsledek. Tak. Tak, doufám, že je to jasný. Tak. Se podívám do chatu. Jo, stále si nedovedu představit, že je při pohybu rychlost něčeho nulová. Jo. No, když se to hejbe a ještě se to otáčí, tak on samozřejmě ten bod, jo, ten pól, jehož rychlost je nulová, nemusí ležet přímo na tom tělese, tak jak ho chápem v té mechanice, jo, že bychom si ho nakreslili. Jo. Ale když si představíte třeba jednoduchý příklad, valení kotouče, jo, tak že ten kotouč se valí a jeho
ten řez, jo, v téhle rovině, koná obecný rovinný pohyb, že jo. Jo, on ten prostředek se hejbe takhle rovně a celý se to otáčí, jo, bez prokluzu nebo klidně, no, bez prokluzu, jo, bez prokluzu se to valí. No tak tenhle bod je, prosím vás, pól. Jo, proč? No protože v daném časovém okamžiku jeho rychlost je nulová. Jo, zrychlení ne, ale rychlost je nulová. Protože kdyby nebyla nulová, takže jo, nahoru dolů ten bod nemůže, protože to by se, buď to by to odletělo do vesmíru, nebo by se to zarazilo do země, což nejde. Jo? A takhle se to taky nehýbe, protože to by prokluzovalo. Čili opravdu tady je pol P a jeho rychlost je nulová. Jo? To znamená, že když třeba víte, jenom takový jednoduchý příklad, jo? Když tady budu mít střed, třeba S, jo? Který má nějakou rychlost VS, tak jaká bude rychlost tohohle bodu, jo, když to bude bod A? No tak spolu jsou vidět všechny ty body pod stejným úhlem, jo, takže šup, tady mám úhel beta, tady mám úhel beta a tady mám rovnou rychlost bodu A. Jo, to je jenom taková rychlý odskok, abych odpověděl tady panu Zoltánovi. Tak. No. Prosím vás, velikosti normálových tečných složek, jo, VBA na druhou lomeno, vzdálenost AB a tak dál, to už tam ani nebudu psát, to si myslím, že je snad jasný. No. Tak. Ještě bychom to měli teda ukázat maticově, čili tam záleží na tom, v kterým budem souřadným systému. Jo. Či když zůstanu v té jedničce, tak AB v jedničce je AA v jedničce plus a teďka, že jo, tady tu alfu představuje nějaká matice úhlových zrychlení velké A, R, B, A v jedničce plus matice úhlových rychlostí omega V, B, A v jedničce. Jo? Když bych chtěl to vyjádřit v tom souřadném systému 2, který je spjatý s tím tělesem, no tak dostanu, že A, B v jedničce je A v jedničce, tam si nepomůžu, že jo, protože to je ta reference, plus, no a tady mám A, 2, 1, to tam zůstane, ale R, B, A ve dvojce musím do jedničky dostat přes transformační matici, čili to bude C, 2, 1, R, B, ve dvojce, můžu to napsat takhle, jo? Můžu tam napsat B a ve dvojce, to je to stejný, že jo? Protože to Ačko je střed souřadného systému 2. Plus, no omega mě tam zůstane a Bčko je zase VBA v jedničce, čili já musím se dostat zpátky na tu jedničku přes transformační matici C21 VB ve dvojce, jo? Když tak já vám tady nechám to Ačko, tak jako tečkovaně, to je furt to stejný, jo? Tak. No. Takže, to máme zrychlení, tak to vypadá jednoduše. A teďka mě... Tak, nevím, jestli mě ještě furt slyšíte, protože mě upadl tady ten mikrofonní nesmysl. Tak, slyšíme se ještě pořád. Slyšíme, super, jo, tak to je odolnější, než bych čekal. Dobrá tedy. Tak, no a je to jasný, ty zrychlení? Chvilku ještě vyčkám. Tak, kolik jsme toho udělali? 40 minut. To já nevím, jestli vydržím teda hodinu a tři čtvrtě vykládat, no, uvidíme. Tak je prosím vás dotaz k těm zrychlením, protože já si nejsem úplně jistý, jestli mě teda slyšíte nebo ne. Nebo teda jsem si jistý, že mě slyšíte, ale nevím, jestli mě rozumíte. No snad jo. Dobroš, tak pokud není dotaz, tak jo, tady někdo píše vektory určitě. Prosím vás, ty matice, to je furt to stejný, že jo? Tady to Ačko, jestli si vzpomínáte, jak jsme dělali tohle, to je rotace, že jo? Jo, přibylo tam jenom tohle. To znamená, že
Když se podíváte na tu druhou přednášku, kde jsem Maticově dělal rotace, no tak tady tohle to tam jako uvidíte. Jo? Tam si myslím, že není moc o čem mluvit. Tak. Dobroš. Takže je to někdo píše, že můžeme to v jednu ukončit. No, můžeme, ale já pojedu prosím nás, co budu moct, jo, aby jsme nenabrali nějaký moc velký zpoždění. Takže co teď? Příklad možná, ne? Tak aspoň ten čtyřkloubák si uděláme. Tak. Takže příklad. No. Takže mějme teda tady čtyřkloubový mechanismus. Dvojka, trojka, čtverka. A mějme zadánu úhlovou rychlost omega třeba doleva a úhlové zrychlení třeba, co já vím, taky doleva. Jo? Zrychluje to. Alfa. Jo, tady by mělo být 2,1 teda. Tak. No a chtěli bychom třeba alfa 4,1 určit. Takže napřed, co musím udělat, tak jsou rychlosti. To už umíte, jo? Takže já je teďka udělám pomocí pólu, aby jsme se mrkli na nějakou jinou metodu. Takže šup, tady mám. Tady ty body si musím nějak označit, tak dejme tomu, že tohle je A, tohle je B. A tady mám tím pádem normálu A, tady mám normálu B, tadyhle mám pól a ta rychlost, jo, ta bude červená, tak ta je tadyhle, tohle je tím pádem VA. Já vím, že velikost VA je omega 2,1 krát vzdálenost Ačka od tohohle bodu, což je střed otáčení té dvojky vůči rámu, jo, takže označme ho třeba O2,1. Takže AO2,1. No a tím pádem rychlost toho bodu B, tak využiju toho, že jsou všechny body vidět pod stejným úhlem spolu, takže buch, tadyhle mám úhel beta, to znamená tady mám kolmici, z normály si vynesu úhel beta, a tím pádem toto, prosím vás, je rychlost bodu B. Jo? Takže jsem určil rychlost bodu B pomocí pólu. Vy to umíte pomocí té rovnice. Jo? Ale na to nemáme teďka čas, tak jsem to udělal takhle, protože to je rychlejší. Tak. A teď se můžeme pustit do toho zrychlení. Jo? Tak. Takže zrychlení bodu B je zrychlení bodu A plus A, B kolem A. Jo. To je zrychlení bodu A plus A, B, A normálový plus A, B, A tečný. Jo. Respektive můžeme to udělat tak, že zůstaneme tady u tohohle a vy teďka víte, že bod A rotuje, takže má normálovou tečnou složku. B kolem A je rotace B kolem A, čili zase to má normálovou a tečnou složku. Jo? No a Bčko taky rotuje, takže to má normálovou a tečnou složku. Tak. No a teď si jenom napíšeme, co všechno víme a co potřebujeme znát. Jo? Tak u toho Ačka to bude jednoduchý, protože u Ačka znám rychlost, tím pádem znám velikost i směr normálové složky zrychlení, že jo? Protože AA normálová velikostně je VA na druhou lomeno vzdálenost O2,1A. Nebo to můžu udělat takovou tou grafickou fintou, jo? Ťap, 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 přenesu. Čili to mám tady. Tohle je AA normálová. Jo? Stíháte to?
Jak nemám zpětnou vazbu, tak já někdy mám pocit, že je to všechno natolik jasný, že bych měl ještě zrychlit a nevím, jestli tomu opravdu tak je. Je to zatím jasný? Chvilku počkám. Za mě ano, super. Už radši nezrychlujte. Takhle je to akorát. Dobře. Dobře, tak já se pokusím nezrychlit. Tak, tečná složka. Co to je? Je to zrychlení bodu A, tečná složka. Tečná složka zrychlení je vždycky alfa krát vzdálenost od středu otáčení. Na kterou stranu to půjde? Že jo? Leží to kde? Leží to na tečně, proto se tomu říká tečná. A já vím, kde to leží a vím, jak je to velký. Jo? Leže to musí tady, stejně jako je ta rychlost, jo, na kolmici. No a jde to na tuhle stranu, proč? Protože alfa 2, 1 s tím točí takhle. Čili tady mám a tečnou. A když je sečtu dohromady, tak tadyhle mám a. Jo? Čili velikost AA tečný je alfa 2, 1 krát vzdálenost o 2, 1 A. Tak zatím snad dobrý. No a teď se podíváme na tady tu složku ABA. Tak BA pohyb je Bčko, rotuje kolem Ačka. Jo? Čili si představte, že tady vůbec nic není, všechny tady ty malůvky jsou fuč. A jenom mám Ačko, který se nehybe a Bčko se kolem něho točí. Jo? Tak, čili ty směry normálové a tečné složky vím, že jo? Normála a tečna. Velikosti, no, Bčko kolem Ačka se točí takhle, že jo? Čili já vím rychlost, VB, A, jo, VB A tam nemám. Ha, no, tak já udělám teďka krok stranou, jo. VBA jsem si určil v tom předchozím kroku, co byl na minulé přednášce, když jsem si určoval rychlost toho bodu B, jo. Ono by to šlo zase přes ten pól udělat, jo, ale musel bych si stejně napsat tu rovnici, jo. Tak já vám to teďka nechci stěžovat. Tak, no a tečnou složku, Bčko kolem Ačka, no tak to je na tečně, ale nevím, jak je to velký ani na kterou stranu to jde, že jo. Čili toto je směr A, B a tečné, ten vím, ale nevím velikost, neznáma. Ale u B kolem A normálové, to vím, to je tady. Čili tohle je A, B a normálová. A tady vím tu velikost. Jak je ta velikost velká? No je to VBA na druhou lomeno vzdálenost od, mezi bodem B a středem otáčení toho Bčka vůči Ačku, což je Ačko. Jo? Takže je to AB. No BA, to je to stejně, je to vzdálenost. No, tak to vypadá nadějně. A zbývá nám tam co? AB. Tak. Došly mě barvy. Nedošly, mám zelenou, dobrý. Ona nevím, jestli nebude vypadat stejně, ale zkusíme to. Tak. A bodu B, jo, zrychlení bodu B. No tak bod B se hejbe tady po týhle kružnici. Má dvě složky to zrychlení, normálovou tečnou. Jejich směry vím. Jo, tohle je směr, tam, kde leží rychlost. Tak, tohle je směr A, B, tečné. No a normálový to bude tady. A vím, jak je to velký, no vím, protože vím rychlost. Jo? Čili tohle je A, B, normálový. A já vím, že je to V, B na druhou. Lomeno, co? Vzdálenost od bodu ke středu. Takže si ten střed nějak označím, třeba O4, 1 a je to B O4, 1.
Tak. No a mám to. Jo? Či to je boží úplně. Teď to jenom dám dohromady, jo? Vyřeším tu rovnici. Proč? Protože tady mám jedna neznámá, dvě neznámé, vektorová rovnice, jo? Takže jsem schopen ji vyřešit. Tak. Jo, to řešení, prosím vás, je jasný. Buď to si to vektorově, můžu to vyřešit graficky, čili jo, jedu, dejme tomu, pravou stranu rovnice, takže AA normálový, to je tady. Plus AA tečný, to je tady. Plus ABA normálový, to je tady. Jo? Plus ABA tečný, tam vím jenom směr. Buch. Jo? To znamená, že toto je pravá strana té rovnice. Jo? A ta levá strana rovnice, no tak začnu odsud. A co tam mám? AB normálový, to je tady, čili to je takhle, plus AB tečný, to je kolmice, šup. Jo? Tam ještě do toho vyznačím ty kolmosti, ať je to úplně super clear. Jo, takže tady se mě to protne. Jo, prosím vás, tady ta kolmice je taková, jako ona je tam kolmice, ale je to nakreslený, že to malinko jako tu kolmost porušuje. Ten důvod je samozřejmě jasný, že bych se dostal sem, kam už vy vlastně nevidíte, prostě sem někam na tom papíře, kde už nemám papír a poškodil bych tady majetek školy a pan děkan, i když je to můj kamarád, tak by mě asi nadal. Takže proto je to takový vohnutý trošku. Jo? Nicméně je doufám jasný, že to AB, který jsme zjišťovali, to je toto, je AB normálový plus AB tečný. Jo? Čili tady takhle je potom ten výsledek. Tohle je to AB, který jsme hledali. Tak. Takže já chvilku počkám, jestli je tam nějaký dotaz. Když se na to dívám, jak se to streamuje, tak není to moc pěkně namalovaný teda. Budu si muset pořídit lepší fixy asi. Tak, napište mě prosím do chatu, jestli můžem postoupit dál, protože už... Už je pomalu na čase. Můžeme. OK, super. Dobrý. Tak. No. Já si tady tenhle ten příklad dám bokem. A ještě uděláme jednu věc, jo. Já jsem mluvil o tom, že když mám ten pól, je to ten stejný příklad, jo, dvojka, trojka, čtverka. Tak a teď si představíme, že ta trojka je tady prostě zase nějaký slon, nějaký takovýhle prostě divný člověk. Tak, tady mám bod A, tady mám bod B. Jo, a tady někde mám bod C třeba. Je to želvička. Tak. No a když to nechám tak, jak jsme to měli, to znamená, tady budu mít omega 2,1, tadyhle budu mít alfa 2,1, tak bych chtěl určit, je a ještě tady se někdo ptá, alfa 4,1 teda zjistíme jak. Aha, to jsem myslel, že tak, želvičku oddělám na chvilku, vrátím sem tady tohle. Jo, máte pravdu, to je dobrý dotaz, alfa 4,1. No, já vím, jaký je zrychlení toho bodu B
který je na tom tělese 4. Že jo? Takže když si to představíte, tak tadyhle, tohle je ta 4, tady to je o 4, jo, tady je zbytek toho mechanismu. A my jsme zjistili, že tady mám AB normálový a tadyhle mám AB tečný. Jo? To je ta červená. AB tečný, tady jsme měli AB normálový. Jo? Tohle to jsme zjišťovali, to je ono. Jo? No a takže to je jenom rotace, čili jak vypadá alfa 4.1? No je to AB tečný, velikost, děleno vzdáleností, jo? Čili B o 4.1. Jo, takže to máte pravdu, že to jsem vám tam zapomněl uvést. Tak, je to jasný? Jo, je to prostě jenom rotace, čili jakmile mám tečnou složku zrychlení nějakého bodu, tak jsou schopný zjistit alfu. Jo, čili alfa 4.1 bude pak takhle. Jo, alfa 4.1. Jo, a velká bude takhle. A proč jde takhle proti směru hodinových ručiček? No, protože to AB tečné směřuje tak. Jo, čili to vlastně zrychluje. Protože rychlost je taky doleva, tak to vlastně takhle se to otáčí a ještě to zrychluje. Otáčí to čím dál rychleji. Jo. A musím říct, že jméno Lukinátor multikábel je zvláštní. No, anyway. Tak. Vrátím se tady k želvičce. Teď si představte, že bychom chtěli určit zrychlení bodu C. Jo? Dejme tomu, že víme VA, víme VB, víme VC. Jo? To jsme si už určili, to umíte. To je notoricky známé. Ale jak bude vypadat zrychlení bodu C? Tak, já to jenom načrtnu těma rovnicema. Jo? Čili A bodu C je... Vyberu si za referenci bod A, AA plus AC kolem A. Jo? Tak. Tohle to má normálovou tečnou složku, tohle to má normálovou tečnou složku, tohle to má normálovou tečnou složku. Tak. Když vím rychlosti, vím všechny směry. Jo? Čili tohle to všechno vím. Tak. Ačko mám zadaný komplet. Vím všecko. Jo? Cčko kolem Ačka, to je tady, že jo? Jo? ACA tečný, ACA normálový. Takže tohle vím, tohle nevím. A Cčko tady, ha, vím prd. Tyjo, už se to nějak rozvostřilo, já to zkusím. Tak, to lepší, vidíte to nějak rozumně. No jo. Tak, no, tečnou nevím určitě a tu normálovou. U toho Bčka jsem ji věděl. Proč? Protože jsem věděl tu trajektorii toho Bčka, že jo? To Bčko dělá tady kolečko. Ale co dělá oko želvy? Jo? To mrká v nějakém prapodivném rytmu. Jo? To se hejbe Bůh ví jak. To znamená, že tohle nevím. Abych to zjistil, tak bych potřeboval vědět, že já vím, že AC normálový je VC na druhou lomeno a teďka co? Vzdálenost bodu C od středu křivosti. Čili C, SC. A tohle nevím. Tohle nevím. Což je blbý. Jo? Takže toto, prosím vás, nejde vyřešit. Jo? Tady prostě pláče smutný mechanik. No, co s tím? No, mám dvě možnosti, no, mám mnoho možností, ale mám v zásadě dvě možnosti. Ta první možnost je udělat to početně tou fintou, kterou jste si ukazovali u rychlostí. Jo? Tak, to znamená, že si vezmu
dva referenční body. Jo. No, vzít si dva referenční body, to není nic těžkého, že jo. Napíšu si, že AC je AA plus ACA. To znamená, tohle mě tam zůstalo. A teď si vezmu referenční bod jiný, jo. Kerej? No tak asi to nebude tady prostě někde krůnýř želvy, nebo tady zadek, nebo já nevím co, ale bude to nějaký bod, který jsem si už dopočítal předtím, čili bod B. Takže AB plus AC kolem B. Jo? A teďka tady, protože tady nevím nic, jo? Já vím sice dva směry, ale k čemu mě to je, jo? Když nevím ani jednu velikost, no tak to je taková informace, o tomhle nevím vůbec nic. Řeším jenom tuhle rovnici. Jo? A zase normála tečna, normála tečna, normála tečna, normála tečna. Ačko vím komplet, Bčko v tom minulém kroku vím taky komplet. Jo? A teďka normálové složky vím komplet. Jak to? No protože tohle je C kolem B, tohle je C kolem A, čili C kolem A. C kolem B. Tady bude ta normálová složka. Tady bude ta normálová složka. Jo? Od bodu ke středu. No a tady vím směr. Mám tam dvě neznámý. A juhu. Jo? Tohle jsou schopný spočítat. To je ta první možnost. Upřímně řečeno, doporučuju tuhle možnost. Jo? Doporučuju tuhle možnost. Tak. Druhá věc je zjistit, kde je to SC. Jo, takže najít SC. Tak. No a tomu se věnuje část kinematiky, které se říká kinematická geometrie. A podíváme se na to asi spíš, kolik je 13.03? Jo, tak to je dobrý. Ještě máme dost času. Tak možná si z toho kousíček ukážeme. Jo? Já ještě potřebuji něco dodělat v tom ORP, ale možná nám zbyde čas. Tak jestli zbyde čas, tak se na to podíváme už dneska a jestli ne, tak příští týden. Tak, jo, ale je to jasný, jo, tím je to jasný, na co se ptám. Proč je tohle to problém a nemůžu to spočítat rovnou, protože zde mám tři neznámé, jo. Tahle je jasná, jasná proč? Protože ten bod C se pohybuje po nějaké trajektorii, kterou já neznám. Jo, on Bůh ví, co dělá. Jo, Bůh ví, co dělá tady hlava želvy. Jo, je to nějak zakřivený, tady někde bude střed křivosti dráhy bodu C. No, tady ne, protože tady vlastně mám pol, čili normála musí být zde. Jo, ale tady někde bude to normálový zrychlení, ale nevím kde, protože nevím, kde je tady SC. Nevím. Tak, cože je prosím to SC za bod? Je to střed křivosti dráhy bodu C. Jo, SC je střed křivosti dráhy bodu C. Ten potřebuju, abych mohl spočítat tu normálovou složku a u všech těch ostatních složek normálových, vím, kde to je. Jo? Vím, co mám dát do toho vzorečku do jmenovatele. Jo? V čítateli je rychlost na druhou a ve jmenovateli je vždycky od bodu ke středu. No tak když v bodě A to dělá kolečko, no tak je to od bodu ke středu. Jo? V bodě B to dělá kolečko, je to od bodu ke středu. V bodě C to dělá Bůh ví co, čili vím, že je tam nějaká normála, vím, že někde je tam to SC, ale nevím, kde. Jo? Když budu mít C kolem A, no tak C se točí kolem A, čili ta vzdálenost je jasná. Jo, tady. C kolem B zase. Cčko se točí kolem B. Tady mám B, takže zase vím tu vzdálenost. Jo, ale Cčko se mě točí kolem toho SC a to nevím, kde je. Tak. Jsem se nějak rozohnil. No, nicméně doufám, prosím vás, že toto je jasný. Jo, protože to je vlastně motivace na celou, já nevím, 40-minutovou přednášku. Jo? Takže proč vůbec bychom tady to SC hledali? No, protože bez toho to nespočítám.
Jo? Pokud nechci použít tuhle fintu. Takže já doporučuji se tu fintu naučit, protože tím pádem se nebudete muset učit tu kinematickou geometrii. Jo? Nebo nebudete se ji muset učit moc. Tak. OK. Dobrý. Tak pokud nejsou dotazy, tak popolezem. A uděláme si ještě takový jako doplňky k tomu ORP, na který jsem neudělal, nebo Peťa Marcián je vlastně taky nedělal. Tak, takže začneme okamžitým středem zrychlení, jo, nebo pol zrychlení si napište. Pol zrychlení. Pol zrychlení. Tak. Čili pol zrychlení, co to je? Značí se to Q a je to bod, jehož zrychlení je nulové. Jo. Čili je to obdoba toho polu rychlosti, ale říká se to, jo, je to bod, který má nulové zrychlení. Tak. Prosím vás, tady tohle je spíš, abyste věděli o tom, že něco takového existuje. Jo? On je to furt samozřejmě bod jako každý jiný. Jo? Čili kdybychom chtěli odvodit, jestli tam vůbec něco takového je, no tak to RQ je RA plus RQA. Jo, polohově. Tohle bych chtěl vědět, kde to teda je. Jo, kde je RQA. No tak vyjdu z toho, že si napíšu AQ je AA, zrychlení bodu A, plus alfa krát RQA, plus omega krát VQA, a to celý rovno nule. Jo? Tak. No a odsud dostanu RQA rovná se. Tak. Já předpokládám, že to byste zvládli, ne? Jo, použiju, prosím vás, zase podobný finty, jo? Čili zase to potřebuju se zbavit tady ty omegy. Jo? To znamená, že bych to vynásobil zase zleva, upravil. Jo? Já to tady nebudu dělat, je to zbytečný. Jo? Co bych chtěl, jo, ten výsledný vzoreček si někde najdete, to já si ho sám z hlavy nepamatuju, myslím si, že je to zbytečný. Co je důležitý je, že to Q, prosím nás, obecně leží někde jinde, než je to P. Jo? Čili obecně toto je důležité, abyste věděli. A za druhý, najít Q není žádná sranda. Jo. Blbě se to dělá. Tak, protože pól najdu lehko, jo. Vemu dvě normály, kde mají průsečík, tam mám pól. Ale u toho kvéčka to tak není, jo. Čili ta využitelnost toho pólu zrychlení je trošku slabší, jo. Jinak by tam samozřejmě platily všechny ty věty pro rotaci, jo. Že jo, protože když tohle celý je rovno nulé, no tak potom se vám bude snáz určovat zrychlení libovolného bodu. Jo? Akorát, že se to Q blbě hledá. Tak. Jo, když si představíte třeba, já nevím, tady tohle, jo, ten valící se válec, no tak tenhle ten bod, to je ten pól, že jo. Nicméně má tenhle ten bod nějaký zrychlení. Představte si, že se to valí V, tady to je S jako střed, tak VS je konstanta. No tak, kde bude tady to Q? Tady určitě nebude, ne? Protože když se takhle otáčí, tak tenhle ten bod má zrychlení určitě minimálně to normálový, ne?
Jo, čili P je jinde než Q. Jo, pokud to bude konstanta, tak to Q bude zde. Že jo, protože to je bod, který nemá žádný zrychlení. Jo, když VS je konstanta. Když to nebude konstanta, tak to bude Bůh ví kde. Jo, čili my nejsme schopní, kromě nějakých speciálních případů, to Q najít. A tím pádem ta využitelnost je menší. Jo? Tak. Takže to byl pohled zrychlení. Je k tomu nějaký dotaz? Dobře. Tak pokud není, tak ještě mám furt papíry. Mám pocit, že se ty záda tak nějak zablokly, že už se asi nezvednu. Tak já můžu tím pádem asi přednášet klidně až do dvou. No. Tak, co jsem to chtěl ještě? Jo. Ještě si udělejme, prosím vás, využití podmínek tuhosti tělesa. Jo. Takže využití podmínek tuhosti tělesa. Tak. My v kinematice považujeme těleso za tuhé. Čili vzdálenost dvou bodů na tom tělese je konstantní. Tak. Je nám to k něčemu dobrý? No. Tak asi je, že jo, když se tak ptám. Já neříkám, že se neptám vždycky jako blbě, ale... Tak. Takže dejme tomu, že máme... Tady máme to těleso. A tadyhle máme dva body, které se vzájemně nehybou, protože to těleso je tuhé. Jo? Nemůže se, není to žádná houba. Jo? SpongeBob prostě tady nefunguje. Tak, ta vzdálenost bude nějaký L a z bodu A do bodu B budu mít vektor RBA. Jo? Tak. No, když si to napíšeme, tak velikost tady toho vektoru je co? No to je RBA na druhou, že jo? RBA na druhou. A to je rovno L na druhou. Jo? Když si vezmu kvadráty. Tak. No a když bych to teďka zderivoval podle času, tak dostanu co? Vnější funkce napřed, že jo? Takže dostanu dvakrát co? RBA krát derivace vnitřní funkce, což je VBA rovná se, no tohle je konstanta, ne? Protože je to tuhé těleso, čili je to nula. Tak. No. Je mně to k něčemu? Co myslíte? No zase, to je další z hloupých, to bych mohl napsat asi fakt knihu jako hloupé otázky v kinematice, protože jako sám kladu. Tak. Kdy je skalární součin dvou vektorů nulový? Víme? No v případě, že ty vektory jsou na sebe kolmé. Čili VBA je kolmé na RBA. Jo? To znamená, že tady jsme si určili, že ta druhá složka rozkladu ORP, jo, což je translace reference plus rotační pohyb kolem reference. Takže tohle je rotace. Jo? Je to jasný? Že to VBA musí být kolmý na RBA. Čili jo, není tam nic jiného než, než ta rotační složka. Tak, to je první využití podmínek tuhosti tělesa. No a to druhý, když si napíšeme vztah pro rychlost bodu B, čili VB obecně je co? VA plus VBA, že jo? Tak, no a vynásobím to zleva, RBA, tak dostanu
RBA VB se rovná R, násobím to skalárně, jo, prosím vás, skalárně, ne vektorově. VA plus RBA VBA. Hoho, kde se vzal, tu se vzal. Toto je nula. Jo? Takže dostanu co? Že RBAVB je RBA VA. Tak. Jo? Prosím vás, co je to skalární součin dvou vektorů? No je to průměr jednoho do toho druhého. Jo? Čili tadyhle mám RBA a tady mám VB a tady mám VA. To znamená, že průměr rychlostí těch bodů, jo, a bude to samozřejmě platit pro libo, tady to B si můžu zvolit jako kde chci, jo, to může být B, C, D, E, F, G přeskočíme, H a tak dál, jo. Čili může to být úplně libovolný bod. To znamená, že průměr rychlostí všech bodů toho tělesa, kam do toho RBA, což je spojnice těch bodů, tak je stejný. Jo? A tím jste dostali vlastně další způsob, jak zjistit velikost rychlosti. Jo? Je to jasný? Když tak si napište věta, která z toho plyne, já vám to nadiktuju, nebo už jsem to řekl, tak já to zkusím říct znova podobně nějak, protože si to vymýšlím. Tak. Takže průměr rychlostí všech bodů tuhého tělesa, průměr rychlostí všech bodů tuhého tělesa do jejich spojnice je stejný. Jo, takže když bych měl tady náš starý dobrý čtyřkloubáček, tak. A teďka. Tady dejme tomu, že omega 2, 1 je takhle, tak tadyhle mám bod A, tadyhle budu mít bod B, tak tady tohle je VA, tady budu mít bod B. Tak. Kde je průměr, kde je RBA, VB? RBA je spojnice těch bodů a ten průměr je tady, že jo? Na tom RBA. Takže si vezmu kolmici. A tenhle kousek je stejný, jo, že tohle celý je ten kousek, jo, ten výsledek toho skalárního součinu dvou vektorů, tak je to stejný jako tohle. Jo, tam už nemám žádný další člen, tady mě to vypadlo, to je nula. No to znamená, že když si vezmu tu spojnici, což je furt tady tato lajna, udělám to tady, tak tohle to je průměr té rychlosti VB do RBA. Tak když ten průměr mám, tak teďkonc udělat už jenom ten vektor bude lehký, ne? Protože vím, že je to na kolmici. Takže tohle je VB. A je to. Tak. Je to jasný? Či to je, prosím vás, třetí způsob, jak velmi vlastně elegantně a rychle zjistit rychlost bodu nějakého tělesa. Ne, rychlost nějakého bodu toho tělesa, co koná ORP. Tak. Dobroš. Tak jo. Takže tohle jsem chtěl. Tak. Můžu to oddělat? Je to jasný, tady ty podmínky tu hosti tělesa? Podívám do chatu. Projedeme rovnou celý semestr. To nevím teda. To asi mám málo papíru a neměl jsem oběd.
Nakleda, že byste mě donesli něco nebo poslali. Nějaké kuřátko. Tak, jo, takže je to jasné, můžeme dál. Super. Tak, OK. Takže tady podmínky tuhosti tělesa šupnem bokem. Tak, ještě prosím vás taková, řekněme, poznámka. Jo, to já to nemám nějak nachystaný, ale mechanismy pomocí ORP. My se budeme věnovat mechanismům podrobněji v extra přednášce, ale prosím vás, já potřebuju, abych tam měl vždycky dva body, které jsou furt stejně daleko od sebe. Jo? Čili tohle z toho ORP v pohodě. Jo? Tohle z toho ORP v pohodě. Jo, ale když budu mít vytvortův mechanismus třeba, jo, prvního nebo druhého řádu, nebo řádu typu, to není řád, to je oboje, to má jeden stupeň volnosti. Či když budu mít třeba tohle, tak dvojka, trojka, čtverka. Dvojka, čtverka jsou rotace, trojka je určitě ORP. Můžu to řešit pomocí obecného rovinného pohybu? Nemůžu, prosím vás. No, nemůžu, jako ono by to šlo, ale asi si spíš napište, že to nejde. Proč? Protože kde mám tady dva body, které jsou furt stejně daleko? Jo? No tady v té vazbě, když bych si to zvětšil, jo, to je prostě taky obrovský, to je ta trubka, jo, tady je to nějak svařený. Jo. Tady v té posuvné vazbě, kam ten bod dám? Dám ho sem nebo sem, jo, tady do prostředka. Já bych ho mohl dát klidně sem do prostředka, jakože to je takový myšlený bod tady tohohle tělesa 3. Jo, tohle je ta trojka, tohle je čtverka. Jo. Ale je tam nějaký relativní pohyb. Jo. Je tam relativní pohyb těch dvou těles a jakmile tam mám ten relativní pohyb, tak ta rovnice, kterou bych chtěl vyjádřit, pohyb tohohle bodu, to já klidně můžu napsat. Jo? Tady budu mít A, nebo ne, víte co, já tam radši nebudu psat, abyste si to nezapamatovali, že to jde, jo? Protože to je, to když pak někde uvidím, tak budu na vás sesílat hromy blesky. Jo? Ale tenhle ten myšlený bod na tom tělese 3, jo, se bude pohybovat relativně vůči tomu tělesu 4. A jakmile je tam ten relativní pohyb, tak já třeba nemůžu říct, že tenhle ten bod mě koná rotační pohyb. Protože nekoná. On koná něco jiného a tomu něčemu jinému se říká pohyb složený. Budeme se tomu věnovat extra. Jo? Takže když budu mít vytvortův mechanismus toho druhého druhu, jo, to znamená takhle to bude, tak zase ORP to nemůžu dělat. Jo? Ono to potom může degenerovat na nějaký smykadlo. Jo? Takže budu mít prostě něco takovéhohle třeba. Jo, to je prostě v principu dost podobná věc. Jo? A to tak strašně podobná, že je to prakticky to tež. Jo? Nebo něco takovéhohle. A tady rovnou je to přidělaný k zemi, jo, krámu teda. Jo. Tak tohle jsou typy mechanismů, kde to pomocí ORP nejde dělat a musíte to použít nějakou jinou fintu. Tak, je to jasný? To byl takový doplněček k těm mechanismům. Tak, pam. Tak přemýšlím, na co jsem zapomněl. Příklady snad budou na cviku, jestli budou cvikat, to snad doufám, že budou. A. Jo, já jsem si tady, a nevím, jestli to bude vidět. Jo, tady prostě tady merkurovitý mechanismus, jo. Takže tady tohle 100
je ta klasická, jo, to je ten klasický, klasická klika. Jo, takže předpokládám, že tohle jste na cvikách si vyzkoušeli. Jo, jak tohle počítat, rychlosti zrychlení. Tady třeba, to zase nevím, jestli se mě to sem vejde, tady mám toho vytvorta. Jo. Čili tady mám rotační vazbu, tady mám rotační vazbu, tady mám rotační a tady mám posuvnou. Jo, nevím, jak moc je to vidět. Jo, ale když s tím budu hejbat, tak je tady relativní pohyb mezi tímhle tělesem a tímhle tělesem. Jo? Tak. Takže tohle by se řešilo hodně špatně. Jo, pomocí ORP. Tak. Kolik je 27? Tak já ještě udělám aspoň polodie a... A nebo ne. Kinematická geometrie bude příště. Tak, jo, já myslím, že mě to odpustíte a kdybyste mě to neodpustili, tak stejně někdo jiný, kdo by to odpřednášel, tady není. Tak, takže, prosím vás, dotazy k tomu dnešku. Tím bychom zakončili úplně obecný rovinný pohyb. Myslím, že příklady na tom prvním v tom prvním zápočtovém testu jsou vlastně posemka. Jo, po ORP, jo, protože příště bychom si začali, udělali bychom tu kinematickou geometrii, polodie a některé konstrukce základní, jako je Hartmannova, Bobillierova a Euler-Savaryho věta. Jo, a se slonem. Tak jo, hned se k tomu dostanu. Tak, no a pak bychom už začali složený pohyb, jo. A to je takové gro, protože to je metoda, kterou se řeší vlastně potom skoro všechno. Jo, tak uvidíme. Máme mírné zpoždění, ta kinematická geometrie, já to zkusím dělat nějak rychle. Tak, a abych zapomněl jsem úplně na slona, takže ano, měli pravdu ti, kdo řekli, že se nebude tenhle ten bod hejbat vůbec. Jo? Tak, ukážeme si to. Tak, já budu žducha tady do toho, vidíte to. Tak bude boží, jak prostě se to nehejbe. Tak. Jak je to možný? No, ono, když se na to podíváte, tak tady tohle, ten vršek toho těla, se, on nerotuje. Jo? On má vlastně, on koná translační pohyb. Jo? Proč? Protože tady mám vazbu, tady mám vazbu, tady mám vazbu, tady mám vazbu. Čili tady ty nohy jsou jedna noha, druhá noha. Tady mám to tělo. Jo, tady je ten ocas, da. Jo, tady je to nějak takhle. Tak. Čili tohle to koná translační pohyb a potom tady mám jednu vazbu, druhou vazbu, tahle, třetí vazbu. Jo. A tadyhle mám takhle těleso s tím chobotem. A tady mám ještě jedno těleso, to je tady toto. Jo. No a to je vlastně zase další paralelogram. Jo. On to teda není úplně paralelogram, a když bychom si udělali ty průměty těch normál, tak by vám vyšlo, že tady tenhle ten bod vlastně má nulovou rychlost. Jo? Čili tohle je pol pohybu, jo? Tady tohohle tělesa. Tak já si budu ještě chvilku hýbat, protože to je úplně fascinující. Jak se tam všechno giglá a tam ten bod se ani nehne. No on se možná malinko hejbá, ale tak oni taky ty vazby nejsou úplně ideální rotační vazby. Tak jo, dobrý. Tak to byl slon na závěr. Já když ještě budu mít nějaký zábavný věci, nebo třeba u těch polodí, které budeme dělat příště,
Tam vždycky potřebuju kolegu, abych vám ukázal, že jedna polodie se odvaluje po druhé polodii, ale jo, protože na to jsou potřeba 4 ruce, aby to na tom papíře bylo vidět, což se mně asi nepodaří úplně, protože mám jen 2 ruce. Tak já uvidím a když by se nám to povedlo někdy s kolegou třeba nahrát bokem, tak bych vám to šupl na e-learning jako video. Ok. Tak jo. Tak ještě je nějaký dotaz, prosím? Dalo by se tím bodem v chobotu pohnout nějak jinak? No, kdyby bylo těleso tuhé, to celkem je, a ty vazby byly dokonalé, tak si myslím, že ten bod právě, že by se nehybal jako vůbec. A jinak, no museli, ono by se to hýbalo, pokud by byla jiná geometrie, že jo. Ono by stačilo, kdyby tady tahle noha byla kratší, jo, a už by se to hýbalo úplně jinak. A STL-ko vám asi můžu poslat, akorát mě to... Asi napište do mailu, protože já jsem již starý muž a nepamatuju si věci. Jo, i pokud byste měli vás nějaký dotazy ke kinematice, tak mě to pište do mailu, jo, že na ty maily já relativně si myslím spolehlivě odpovídám. Jo. STL-ko vám můžu poslat. A ono tady to není žádný, to někde, to STL-ko, to jsme někde našli. Jo. Mě to vytiskli kolegové na můj žádost a myslím, že se to dá na netu někde najít. Takže s touhle geometrií a vazbami se pohne leda, když se části deformovaly. No tak, že jo, s touhle, tohle je jedno těleso, jo. Čili my tím, že se deformuje ten plast tady v těch místech, kde je to malinkatý, no tak my porušujeme tu základní podmínku toho, jo. Tak. Jo, ten model, jo, tak model, buď to vymodelujete, anebo mě napište mail a já dám na e-learning to STL-ko, jestli to není pod nějakým copyrightem, nebo vám pošlu link, kde to najdu. A nebo to najdete, ne? Stříček Google. Tak jo, tak pokud nejsou žádný dotazy další, nebo ono jich moc nebylo, tak vám děkuji, že jste si našli čas a přišli jste se podívat na kousek kinematiky. Příští týden to bude takové divoké, protože budeme dělat tu geometrii, ale já to zkusím nějak podat lidsky. Tak jo. Tak se mějte hezký zbytek týdne a klidná cvičení a ostatní přednesy. Jo, mějte se.